If our love was measured in miles, it would span the ocean wide. No, the sun would never rise to find the end of us. If our love was written in words, it would overflow 1,000 lines. There can never be a story told to find the end of us. I see you, my world blooms around you. The time lapse in a flash. I see my whole life beside you. To the garden one day return. Krásný. This future's on earth. The only one I belong to is with you. But I will wait patiently. Take all of the time you need. I'll be here when you're ready. When the rain won't let up, I'll try to be strong enough to build a sanctuary. I see how the world moves around you. I see the pure light you always held on to. I see the impossible. Upřímné poděkování bych rád směřoval také předchozí generaci. Děda Honza naučil Toma jezdit na motorce, dokázal se za něj postavit a hodně času strávili na chatě. Lidí, kteří vám v určitých chvílích vašeho života pomohli, přispěchali na pomoc, či tady pro vás čistě byli, není málo. Je to skvělá věc, když jste obklopeni kamarády a ochotnými lidmi. Ku příkladu Maruška, co by příkladný vzor spolehlivosti a stability, která je po celý život Hančinou velkou oporou. Nebo Martin, co by nevyčerpatelná studnice nadhledu a pohotových odpovědí. Prohlásili jste, že dobrovolně vstupujete do manželství, že spolu věrně se trváte a ani v nejtěžších chvílích života se neopustíte. Proto si dovolím jedno učitelské ponaučení. Lidé občas zapomínají, ale opakování je matka moudrosti. Buďte prosím pamětní svého dnešního slibu a tu a tam si ho připomeňte. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. Tomáši, oficiálně tě vítám v naší rodině. No oficiálně jsi tam patřil dávno. Na vás dva, na lásku, smích a všechno krásné, to vás čeká. A si nikdy nebojíte říct, mám tě rád, když dneska trošku prudí.
Bodies on, bodies right, body cam, only flames, bleachers band, only flames. We're playing it like a heart attack for you. We're playing like a heart attack against all New Jersey's finest New Yorker, unreliable reporter, pop music order, some guy playing quarters. But I'm wearing a heart attack, baby. I'm Mikey Freedom heart attack. So kiss me on the cheek, make it a long goodbye. Cuddling all the modern girls, like a modern girl, shaking their ass tonight. And love on a wire, all looking for a fight. Cuddling all the modern boys, like a modern boy, are going down tonight. Like a long goodbye. Cuddling all the modern girls, like a modern girl, shaking their ass tonight. Love on a wire, all looking for a fight. Cuddling all the modern boys, like a modern boy, they're going down tonight. Od okamžiku, kdy jste se poprvé poznali, přes doutnající sympatie až po vzplanutí vášně, jste dost zažili a vybudovali. A zcela ještě vybudujete. Třeba i jednou vlastní baráček. Všechny ty každodenní věci, které vás dosud při společné cestě potkaly a ještě potkají, jsou plně ve vašich rukou.